Ahoj, děti. Podíváme se na stranu O, prázdný čtverec, cvičení 1. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a vymaluj. Jdeme do práce. No, čím pak začneme? Začneme zelenou pastelkou. Vymalujeme tenhle čtvereček a budeme pokračovat červenou pastelkou. Kde budou červené? červená budou dvě políčka pod a v druhém sloupečku zase dvě políčka, takhle takový blesk to udělá. A doděláme to zase zelenou. Tak, teďka máme tenhle ten ornament a od dalšího je to rozděleno žlutou čárkou. No a tímto způsobem budeme pokračovat. Začnu si tou zelenou. Udělám ten červený blesk a dodělám ho zeleně, a od dalšího rozdělím žlutou čárou. Hm, takže fajn, pokračujte v řadě a vymalovávejte.